Nazdar. Tore tam ani sebere z nějakého neznámého důvodu. Já nevím, kámo, já se tak chce brečet. No tak to je. Tomu se... Ryb sousedí, mrdá na ty starý stráče tady, chápeš? A ty starý babky plesí, co roky neprcali, chápeš, ale písky ve vagíně. Rozumíš? Nebudu tady ticho, chápeš? Dobrý! Neboj! Kajavaňa kurva! Anaki pojebány do píče, skurve nevěbane! Nebudu jít psát. Píču, zase Anaki, kam asi z toho poseru. Jo? Na větší, vole. Mám lepší chat. Na větší na 100%, na 100%, vole. No fakt tady jsou zase ve... No to si už dělaj v prdel. No to si už dělaj normálně. Ve čtyrech a můj tým? Co to bylo? Ty svině. A je to v prdeli. On dostal... To je Virginé? Are you kidding me? Pojď minioni, co to? Kurva ne! Minioni ho nezabili! Do psí kundy skurvený! Virginé! Co dělá? Teď jsem byla dlsná. Jo. Jo, kundo. Co to? Co to je? Kamo, co to je? Kamo? Co to do píči je? Vorvaň skurvenej. Pando, ty simulacká buzno, okamžitě běž rád, nebo fasuješ ty buzno. Ok, chat, já se soustředím víc na chat, jak na hru. A to je špatně. Nebudu se vyjadřovat. Ticho, teď jdu hrát, ok? Hele, ty kamo, co se to děje, já se nemůžu soustředit. Dobrý. Ježiš Maria, Ondro do prdele, chlape kurva, ne, Ondro, kurva chlape, ale, hej chat, nabídněte si samozřejmě pizzu, jestli chcete, ne, dosadina, sýr, niva, herbery. Dej tam just chatting, no, vězdičko. Ok, kámo, jdu se... Já to nemůžu pouštět. Ne, já bych radši prodával lolku, než to... Ježišmarja. Vem si, že takhle on líže tu 13. Pardon. Jak to bylo? V dětství. Pikachu, volím si tebe!
Jak je to v dospělosti? Hej, ty piče, ku mně pojď. Jak zpívají Despacito všichni. Co? Co to je za tlustou svině, vole? Řeknu, že za sebou mám pár lidí. Jak to bylo v dětství? Pikachu, volím si tebe! Píšu, kdo na Fiozový, kurva? Jak je to v dospělosti? Hej, ty piče, ku mně pojď. Jak zpívají Despacito všichni. Mě tady se lidi psali já mám vystudovaní 4 vysoký a vím, že LTX se na volko nevyplatí, ty hlupáku. Takže já radši jako nic nebudu ukazovat, protože to je... Jim se to machuje, když neznají, co to je lolko. Mně se to machruje. Já kdybych neznal, co je to lolko, tak taky jsem šťastný. Budeme kamarádi, jo, jdeme do parku na zmrzlinu. A běž lolko tě smění, kámo, lolko se tebe udělá monstrum. Je jedno, jestli jsi kapitán, generál, plukovník z druhé světové a proč se zachránit 20 životů. Lolko tě změní. V pohodě, abych do opata klidně šla, on je cute. A buba! Sorry Bubo, Ježišimaria. Kamu ten buba zádu prej. Vytočený jak hovado. Do píče, já bych do tebe taky šel, Vikčo. Jak si oddych. Takhle zůrta. Ale moje pravidla jsou jasný na stole, okej? Okay? První sex, pak až manželství. Bér nemůžek být. Víckrát se ptát nebudu. Oh shit. Beru čáru, kamony. Vypadá docela vyhroceně. Oh shit. Radši nebudu už nic rodit. Mám tě rád, Viktorko, hodně štěstí od tvého života. Jsi moc hezká holka. A rozumná. A voníš krásně. Tak, výborně. Beru čáru. Nazdar. Viktorka hraje lolko, ale piču fakt? Tak to si musím vyhodit čuráka. Počkat. Si, jaký mají ty lidi starosti versus já. Jediná moje starosti je to, jestli mám v mrazáku dostatek pic na víkend. Teď je můj problém, chápeš? Neutrácím ani korunu za nějakou štětku. Jo, život úspěšného podnikatele. Ach jo. Asi já mám holku. Můj chat je moje holka. Miluju vás chat. Já jsem jediný streamer, kdo opravdu vás miluje. Kamo. Tohle nemůže být balance tazový. Já jsem tady kam potancoval. Já to všechno podožil, ani nevím jak, kurva. Kamo, já všechno potancoval. Až prdel. Já jsem buk. Kámo, já jsem buk. To není můj. Jako, hele, ty můžeš mi to poslat na účet. No, pošli mi to na účet, já se. Pohodě, já ti věřím, že mi to pak zaplatíš ten sex. Pohodička. Pohodě, Viktorko. Věřím ti. Hrozný, tyhle, hrozný. Dobrý čem, ten! Kůzlej čep, nic tak.
Basic, mám klíči, co jako nějaká penta usprkaná.